Máme tady malinkou revoltu kolem BBC, kterou zapříčinila velká kritika a to, že se od ní lidi začínají odvracet, protože mají pocit ohledně podjatého zpravodajství, to už jsme řešili několikrát, ale je tady bohužel i nový fenomén, že lidé se prostě na BBC už nedívají a nedívají se tolik na klasickou televizi, což je asi klasika. V Čechách nás to taky čeká potom. No, takže tentokrát se rozhodlo až 37 tisíc lidí, že nebude platit poplatky BBC. Tak samozřejmě z celkového počtu domácností, které platí BBC, což je, vezmeme si zhruba, že Británie má 60 milionů obyvatel plus minus, respektive vlastně čísla říkají, že naopak narůstá počet obyvatel Británie, i když on narůstá podle mě hlavně spíš díky migraci. Uvidíme, jak to bude po Brexitu, jestli bude pořád narůstat, rozrůstat se, no asi možná, jo. No, takže i přesto, že Británie se rozrůstá, tak počet těchto předplatitelů BBC se radikálně snižuje. Takže máme tady statistiky, které BBC teď nedávno odtajnila a je to za rok 2017 až 2018. Ubylo 37 tisíc, jmenuje se to TV license, takže televizních licencí, čili těch, co platí televizní poplatky. Je to sice z celkového počtu 25 milionů 927 tisíc, který vlastně byly vlastně o rok předtím, nebo vlastně za to období, kdy se to platilo předtím, ale za rok 2018-2019 právě ubylo těch 37 tisíc. Tak, 2018-2019. Tak od toho roku 2017. Což je docela dost, protože tedy, jak se říká, tak vlastně zvyšuje se počet jaksi konzumentů případných. A je to proč? A jak to tyhle lidi mohli udělat? Protože asi, jak jistě chápete, tak nemůžete ani v Čechách prostě jen tak přijít a říct, já se na českou televizi nedívám, já se nedívám na BBC a přestat platit. Ne, protože přece se předpokládá, že i pokud máte jenom mobil, takže přes ní budete sledovat českou televizi nebo BBC. No jasně, to je přesně to, co dělám na svým mobilu, dívám se na českou televizi. Já jsem se nikdy nedívala přes mobil na českou televizi. Je teda pravda, že já si ji zapnu asi tak jednou za rok. No, omylem většinou. Protože mě strašně bolí dívat se, jako kam došla. Takže jak to udělali? Netflix, prosím vás, Amazon a Sky. To jsou všechno společnosti, které nabízí obrovské služby, respektive obrovskou škálu filmů i seriálů různých žánrů. Takže dokonce je včetně dokumentů. Takže vlastně lidi zjistili, že víceméně je to vyjde maximálně na tolik, kolik platí za rok BBC a někdy, v některých případech dokonce i méně. Podle toho, jakou službu si vyberete. I nejdražší měsíční předplatné není nikdy dražší než BBC, takže asi tak. A samozřejmě prostě zpravodajství, jednak právě to má to Sky News a hlavně to má velmi kvalitní. A vlastně, když se podíváme na všechny ostatní komerční televize a hlavně další média, tak vlastně každý se najde své. Nemluvě o tom, že lidi hodně začínají teďko opouštět takové ty myšmaši, takové ty, kde je úplně všechno, takové to všeobecné zpravodajství a spíš se snaží koukat se na věci, které jsou jim blízké. Teda tady v Británii prostě se to třeba dělá, teď to hodně zjednoduším, ale prostě lidi, kteří podporují Brexit, tak se radši budou číst The Daily Mail, který třeba opovrhují sice český novináři, ale protože moc dobře ví, že mají velmi dobrý zprávy a informace nejen z královské rodiny, ale dalších důležitých míst, tak samozřejmě to vždycky to koukají, jo, píšou z toho, překládají z toho hlavně, ale oni se na to nedívají, vždycky strašná sranda. Takže tohle nebo The Sun a podobně. No a pak jsou potom takový ty levicoví, liberální demokrati, labornisti, takový ty jakože rádově vzdělaný a ty se většinou čtou, ten The Independent nebo Guardian a tak dál a tak dál. A takhle jsou prostě rozdělaný, že jo, lidi, kteří spíš prostě podnikatele podobně, tak ty se čtou Economist nebo Financial Times a podobně. Takže řekla bych, že se hodně ta společnost diferencuje. Já bych řekla, že v Čechách je to podobný, taky vlastně máme média, že jo, když vemu jenom ty streamy, někdo se dívá na DVTV a pravděpodobně se nebude dívat na XTV. Myslím si, že už začínají být takový trošku rozdíly mezi těmahle lidma, i když si myslím, že pořád tyhle platformy nějakým způsobem můžou něco nabídnout, ale poslední dobou se všechno hrozně
všechno se hrozně politizuje. Já si vzpomínám, že když začalo třeba DVTV, že jsem se na to dívala strašně ráda, protože to bylo to nový, navíc se mě hrozně líbilo, jak pan Veselovský, paní Drtinová opravdu odešli čestně z České televize. Navíc bylo vidět prostě, že když opravdu kvalitní novináři si založí médium, tak v podstatě vlastně to může fungovat daleko líp. Když si vezmeme jako rozpočet DVTV a České televize, tak je to směšný, že vlastně Česká televize potřebuje tak obrovský peníze. Jako 500 tisíc za jeden díl Václava Moravce Otázek, a když se podíváte na rozpočet jako DVTV, tak je to daleko menší a je to vlastně minimálně stejně kvalitní. Teďko mluvím, prosím vás, o té kvalitě. Řekla bych, žurnalistická je minimálně víceméně stejná, když teda myslím, že v tom DVTV je trošku lepší, což je dost děsivý, když vezmeme ten strašný rozpočet. Akorát samozřejmě DVTV mě bohužel hodně zklamává. Je tam teďko strašně moc politiky, navíc po té, co tam přišla Emma Smetana, tak se to ještě hodně posunulo doleva. A to mě úplně jako nesedne, protože to v tom je vidět. A teďko, když se chci podívat třeba na rozhovor s nějakým zajímavým podnikatelem nebo hercem, tak pokaždý, když tam je nějaký herec, tak hned se ho všude, a to teda není jenom tam, ale hned se ho všude ptají na politiku, jako by herec se musel vždycky vyjadřovat k politice. Takže to mě teda docela leze už na nervy, protože já, když si slyšet herce, tak chci, aby povídal o své profesi, a mě to zajímá, že jo. Herec, podnikatel, prostě umělec, kdokoliv, kdo něco zajímavého dělá, ale vždycky to dneska sklouzává k té politice, mě to už leze na nervy. Takže bohužel jako DVTV jsem trošku opustila, ale dávám to jako příklad, jo, prostě tak jako hodně levicově. Levicoví lidi budou, levicově orientovaní voliči budou spíše prostě sledovat DVTV, z XTV a vlastně voliči spíše, řekněme, pravicoví. Asi pravděpodobně, že jo, prostě to jsou voliči SPD, což bylo docela zajímavé, protože že XTV se jako vyhraňovalo vůči SPD, ale jakmile zjistili, že jejich voliči jsou tam taky, teda, že voliči SPD jsou vlastně jedni z hlavních jejich, jaksi, Xavera Veselého, Luboše Xavera Veselého, jak se jmenuje, tak přesně tak, takže jsou vlastně jeho nejpravidelnější diváci. Tak si všimněte, že lehce otočil a už trošku se jako vyklidnil a už se tak neušklíbá nad lidma, který volí Tomia Okamuru. Takže tam malinký takový odklon nastal, ale myslím si, že to je dobře, tak každý se snažíme dívat, co chtějí naši diváci, ale lehce se tomu uspůsobíme. A myslím si, že tak vlastně tihleti lidé dostali nebo vlastně svůj kanál, protože vlastně voliče SPD jako média, pomalu většina ostatních médií se tváří, pomalu, jako kdyby to byly nějaký jako zločinci, včetně Tomia Okamury, což je směšný, že jo. A trapný z mého úhlu pohledu. A protože to je taková zvláštní kampaň, která má odrovnat SPD. Zajímavé je, že zatím si to nedovolí na kůči trikoloře většina médií, protože přece jenom, jak to zaštiťuje ještě ten Václav Klaus, myslím tím tatínek Václava Klause juniora, tak přece jenom ještě nějaký zbytky, ano, jak to říct, odstupu ty média mají. Takže asi tak. A no, takže teď, abychom se vrátili, jo. Pak máme, já nevím, Reflex, Info, tam jsou vlastně taky videa. Ty jsou, taky bych řekla, hodně přece jenom takový, většinou jsou doprava, docela, řekla bych i, že jsou vyvážený a nerve se to tak doleva, jako to DVTV. Takže to docela se dá často hodně sledovat, taky docela dobře. Je škoda, že třeba Echo nakonec muselo odpískat televizi. Já mám třeba hodně ráda komentátorku Lenku Zlámalovou. Velmi často s ní souhlasím, ne vždycky, ale velmi často se mi její komentáře velmi trefný líbí. A tak, takže jako taky se samozřejmě diferencují ta média. Jo? Česká televize, no ta, kam ta patří, nebudu říkat. Ne, to nebudu říkat. Já nechci být prostá. Ale něco s ní musíme udělat. Vrátíme se k té BBC mimochodem, protože si myslím, že se to týká i České televize, ta také následuje BBC, až na to, že jsem si všimla, že nenásleduje ji úplně ve všech bodech, jako například já, kdybych, myslím si, že BBC se mi líbí, že je vlastně spojená s jedný veřejnoprávní buňce rádio v podstatě i televize, takže neštěpí se vám poplatky a vlastně mají, že jo, jednu budovu, nebo teda BBC jich má víc, ale to hlavní prostě
Funguje to podle mě líp, taky si myslím, že bychom se měli zabývat tím, proč vlastně nespojit Český rozhlas a Českou televizi v momentě, kdy už jako opravdu ten svět je multimediální. A já si myslím, že tam určitě, že tam rozhodně jsou, vím to, že tam jsou platformy, kde by nebylo problém prostě ty pořady vlastně nějakým způsobem spojit. Já se teď vrátím ještě k té BBC, protože já mám tady nějaké čísla ještě. A BBC teda, prosím vás, kromě toho teda, že jí ubývají ty diváci a hlavně lidi, co jí posílají penízky, hamty, hamty, to je totiž zásadní, na diváky se peče, ale penízky by nás bolely. Tak to je taky zatím zajímavá věc, že zatímco v loni měla televize 52 milionů přebytek, tak čili vlastně vydělala, nebo měla tady menší investice možná, a tak za teďko předloňský rok, já to úplně pletu, tak teďkon vlastně ten další, za tenhle ten, kdy ubývají ty, tak měla 44, 200, prosím, 244 milionů úbytek, totiž vlastně ztrátu, abych mluvila, prosím vás, nějakou mě ekonomicky. Mně vysvětlují, nebo respektive Lord Hall, který je ředitelem, generálním ředitelem BBC, to vysvětluje jednak teda tím, že jim ubyly ti lidé, diváci, posluchači směrem k těm, co se dívají na streamy, tedy což jsou ty, co se jmenovala Amazon, Netflix, Sky. Ale myslím si, že to není úplně zrovna jako rozumný argument, protože BBC je taky online, jo? Oni právě jakoby vysvětlují, že právě ten e-player, nebo iPlayer, že vlastně, což je aplikace, díky ní se můžete dívat online na BBC nebo ze záznamu, takže vlastně to je taky stálo hodně peněz, čili proto vlastně mají ještě ten debt, prosím vás, o ztrátu. Pak, že se méně prodává teď DVDček, který vlastně, že BBC, což stejně jako Česká televize ze své produkce vlastně prodává DVDčka, tak jasně, to bude v Čechách stejné. A co tady ještě máme, no? Jo, no a samozřejmě vysvětlují to právě tímhletím prostě kde čím. A navíc jako úplně směšná věc je, že se vlastně odtajnilo, že poměrně dost velký číslo, že respektive vzrostlo číslo moderátorů BBC, kteří vydělávají víc než 150 tisíc liber za rok. Já nevím, to je něco přes 10 tisíc liber za měsíc. Prostě já nevím, nějak přes nějakých 300 tisíc liber za měsíc vydělávají moderátoři, což myslím, že Václav Moravec si může jenom závidět. Oni jsou opravdu žurnalisti, komentátoři, oni jsou z BBC. Tak, ano, tak to jsou, prosím vás, ty hlavní čísla. Ano, to jsou ty hlavní čísla a takhle nějak to vypadá, funguje. Co se v Čechách bude dít, já jsem strašně zvědavá, protože Čechy možná vypadají, že se jich spousta věcí z BBC týkat nebude, ale já si myslím, že se jich to bude taky týkat. A já jsem strašně zvědavá, hrozně se těším na nástup Prima, jak je to, CNN Prima News, myslím, že se to bude jmenovat, protože myslím si, že to bude asi konec české 24-ky, protože Česká televize se prostě nebude nikdy rovnat CNN, co se týče zahraničního zpravodajství. Takže myslím si, že to bude legrace, protože to, i kdyby se prostě rozčtvrtili, tak na to nemají. Protože těch pár zahraničních zpravodajů s velmi omezenými možnostmi, fakt věřte, že vím, o čem mluvím, tak absolutně prostě nejsou schopni získat rozhovory a extra materiály, jaký mají vlastně CNN už teď. Vlastně, jo, to je prostě organizace propojená přes vlastně celosvětově. Na tu ČT nebude v životě mít. Takže si myslím, že minimálně tohle bude velmi silné. A uvidíme, jak se vypořádají s domácím zpravodajstvím. V tom si myslím, že budou minimálně ještě nějakou dobu dohánět českou televizi. Ale myslím si, že uvidíme, jak to půjde, ale myslím si, že velice brzy se ukáže, že Česká televize v ČT24 bude mít velmi silného konkurenta. To si myslím, že jsem skoro si jistá. Pokud teda CNN neudělá tu obrovskou chybu, že se pokusí Primu odklánět od jejího směřování, bude se jí snažit nacpat do boxíku nalevo, což je dost dobře možné, takové to promigrantské, proti Brexitu, to je dost dobře možné pro unijní. To jako CNN, z toho bych jí klidně podezírala. Takže uvidíme, uvidíme. A uvidíme. To si myslím, že může být jako jediná velká slabost CNN, že se může pokusit zlikvidovat to zpravodajství Primy tam, kam je směřovaný, ale chce se ho snažit odklánit jinam. Což by fakt znamenalo ale jako to, že prostě pak normálně půjdete a řeknete, já se dívám na CNN, na Primě, a tak co vám budu platit poplatky.
Nicméně zajímavé info, pokud opravdu máte třeba předplatitel, a což si myslím, že to je v Čechách snad jenom 2% lidí, ale uvidíme, jak se to vyvrbí, ale jestli opravdu máte náhodou na Netflix nebo na Amazon Prime Video a podobně, tak pokud máte na to předplatný, myslím, že v Čechách je to asi nějak na přepočet 150 korun podle toho na co měsíčně, což opravdu je to též víceméně jako ty poplatky a je tam opravdu kvalitní obsah, docela velký, ale taky hodně v angličtině, takže dokud se to nějak ještě nepořeší v češtině, jak si myslím, že tam budou asi ještě nějaký, že to bude trvat. Ale pokud náhodou něco takového máte, tak si opravdu můžete jít a odhlásit si Českou televizi, že se na ní nekoukáte, protože budete mít v ruce tenhle doklad. Jinak zatím bohužel Česká televize je schopna se klidně soudit a poslat do exekuce lidi, kteří neplatí za ty věci, které vysílají, což si myslím, že je dost smutný. Ono je to super, představte si, že prostě vám někdo neplatí zákonem zákonný poplatky, stanovený poplatky a vy budete, teď ho zažalujete, uvrhnete ho do exekuce a pak o tom natočíte reportáž z černých ovcí, že teda chudák. A máte téma, prosím vás, máte. Takže asi tak, jo. Takže jak vidíte, tak Česká televize se srovnává s BBC, tak uvidíme, jestli se srovná i touhle cestou, prosím vás, jestli teda bude následovat BBC do země zapomnění, no. Tak. Ještě jenom, prosím vás, dodám, že BBC trošičku zachránila BBC Studios, kde se natáčí ještě dost filmů, takže tím něco málo vydělali. Přihodili do balíčku, ale Českou televizi nemá co zachránit. Tam žádná, jako v Praze nějaká velká zahraniční produkce není. Tam se sice točí na Barrandově, ale to je něco úplně jiného. Vidíme. Mějte se hezky, přemýšlejte o tom a těšte se, až bude tady jednou doba, kdy nebudete muset platit televizi, na kterou se nekoukáte, ale budete si třeba moc vybrat, poslat peníze tomu, na koho doopravdy se koukáte. Třeba tady jednou ta svoboda bude. Mějte se hezky, hezký den přeje Janina z Londýna.